Jaké jsou bezprostřední pocity po vyřazení ve čtvrtfinále? Zklamání, no, jako co víc tomu říct, samozřejmě všichni jsme si přáli uhrát tady víc a to se bohužel nepovedlo. Co se týče dnešního zápasu, tak Amerika vyhrála zaslouženě, tam není prostě, tam nemusíme chodit okolo horký kaše a zaslouženě vyhráli, takže mrzí mě to, mrzí nás to asi všechny a ten výsledek jsme si přáli my. Čím byli Američané aktivnější, nepříjemní pro vaši hru? My jsme věděli, do čeho jdeme, že oni hráli výborně svou základní skupinu, v podstatě neprohráli, že jo, a mají mladý tým, bruslíci a výborně napadají. Bohužel my jsme si prostě nedokázali poradit s tím přechodem z obranného pásma do středního a pak že jo, do útočního a tam to bylo všechno takový jako krkolomný a nedokázali jsme si pomalu dát prostě nahrávku do hokejky a z začátku mi to přišlo hrozně nervózní takový a je to tak, jak to je a že jo, máme tady spoustu kluků, který to prostě hráli poprvé a ty zkušenosti tam úplně někteří neměli, ale čím jiným je získat, než prostě hrát takovýto zápasy a nezbývá nám nic jiného, než se z toho poučit a jít dál. Vidíte jako příčinu vyřazení třeba i ten začátek, který národnímu týmu trochu uteklo, pak se do toho zápasu třeba hůř naskakovalo? Tak všeobecně už se mi zdálo prostě zápas proti Kanadě, kdy těch střel jsme opravdu neměli mnoho, dneska to bylo to samé. První třetina, že jo, Amerika nás přestřílela, tam jsme byli většinu té třetiny pod tlakem a co se týče druhý, tam jsme měli jako určitě takovou pasáž, kdy jsme opravdu hráli dobře, kdy tam chodili střely na bránu, měli jsme dobrý pohyb v útoční třetině, udrželi jsme se tam na puku a ale říkám, no, prostě nevydržíme tady tohle hrát prostě celý zápas, a aby jsme byli rovnoceným týmem. Druhý a třetí gól Američanů byl dost podobný. V čem jste viděl tu příčinu těch gólů? Dalo se vůbec něco udělat jinak líp? Jsou to situace po buli, no, samozřejmě líp, no. Tam ta jedna střela byla trefená jako výborně, tam myslím, jejich obránce střílel, kdy to trefil opravdu z kulinku, kterou tam Karel měl a to myslím si, že to bylo dobře rozebraný, to buli, akorát prostě to bylo tak trefený, že nevím, jestli se s tím úplně dalo něco dělat. Druhý to samý, že jo, prohraná bule, střela a gól, no, takže nevím, no, všeobecně si myslím, že jsme s těma bulema měli trošku problém celý turnaj. Český tým taky kosila zranění, myslíte, že to v průběhu turnaje hodně uškodilo? Tak nebudem si nic nalhávat, že jo, tak samozřejmě přišli jsme o dva, tři kluky, který, že jo, jeden nejlepší hráč extraligy, druhej po vynikající sezóně, že jo, v Rangers a prostě tady ti dva kluci nám chyběli, no, ale nemá smysl se jenom na nic vymlouvat, samozřejmě snažili jsme se bojovat, snažili jsme se hrát, makat a já opravdu nemám co vyčíst, jakoby klukům, prostě makali jsme, dřeli jsme, bohužel prostě to dopadlo tak, jak to dopadlo nezbývá nic jiného prostě, než se z toho poučit, rozebrat si to, vyhodnotit si vše a jít do další sezóny. Myslíte tedy, že se jen nepovedlo přenést to nadšení, tu soudržnost na led do toho rozhodujícího zápasu? Neříkám, já opravdu jsem měl výbornou partu v šatně, tahali jsme za jeden pro vás, podporovali jsme jeden druhýho, makali jeden za druhýho, akorát, že jo, ať už to byla Kanada, poslední zápas ve skupině, teďka Amerika, že jo, jsou to dva velmi kvalitní týmy a tam bylo prostě vidět, že ta hokejovost byla na jejich straně.
Jak těžké je to vyřazení z pozice hráče psychicky? Dá se vůbec pak zapomenout během v průběhu léta na ten hokej, přijít na jiné myšlenky? Samozřejmě je to sport a že jo, v tom je ten hokej tak krásný a jednou si dole, jednou si nahoře a že jo, teď momentálně jsme dole, ale že jo, jenom někdy prostě člověk potřebuje trošku, jak se říká, dostat do držky a aby ho to zase nabilo do dalších bojů, do dalších zápasů a do další sezóny. A samozřejmě všichni jsme si přáli tady uhrát jiný výsledek, ale to se bohužel nepodařilo.